Zdůř, tady je Heřman Gazda, bývalý havíř a teď ostravský gastrošef. Dneska ukážu pečený michelinský lunch meat. A teď bacha, plechovku otevří z jedné strany tím catlíkem, jo, a z druhé normálním otvírakem na paštíku. To čumíš. Vytlač tu dobrotu z plechovky a nakrájaj na také medaile. Jebni na pičici papír a dej na chvíli do truby. Pak na to švihni klasický ajdam a ještě chvíli otrubuj. Mezitím si zrob volí oko. Ne vajco, ne oko z vola. Nezapomeň ho posypat popelem z dětka a solu. Já si dávám ještě tabasko, ať to padí dvakrát. Nakonec jebni na talíř toustový chleba od babiša. Na to dej tu našu michelinskou lunchmeatovou nadheru. Na to dej to vajco. A nezapomeň to posypat dokola něčím zeleným. Bo ti jinak komisaři z Michelina uberou body. Hotovo, žranice může začít. Díky za vaše krásné a milé komentáře. Zdůř!